Zdá se mi to, nebo tam stojí postava? Spíš ne. Nebo jo? No tak. The bothy was constructed originally in the early 1700s. By then, shepherding had formalized into a career. The first habitual shepherd was a man called Jakobsen, from a lineage of migratory Scandinavians. He was not considered a man of breeding by the mainlanders. He came here every summer whilst building the bothy, hoping eventually that becoming a man of property would secure him a wife and a lineage. Donnelly records that it did not work. He caught some disease from his malcontented goats and died 2 years after completing it. There was no one to carve wide lines into the cliff for him either. Nevím, jestli jste si všimli, ale možná to na tom videu nebylo vidět, ale tam, jak jsem říkal, že tam jsem myslel, že tam stojí postava, tak vypadá, že tam opravdu stála. Že jsem se přiblížil, tak vešla dovnitř. Dost možný, že to nebylo vidět, protože YouTube docela dělá kompresi těch videí, že vlastně fakticky není nic vidět pořádně. Dá se tam jít. Si podám, ještě musím udělat do toho baráku. Tak. Sakra. Fakt neviditelný scény všude. Jen zaštve teda. Postava pryč. Jaký nákres? Jinak v tom modu to vlastně to nebyly světelkující nákresy. No možná byly, ale... 3 cormorants seen at dusk. They did not land. This house built of stone, built by a long dead shepherd. Contents: my camp bed, a stove, a table, chairs, my clothes, my books. The caves that score out the belly of this island, leaving it famished. My limbs and belly famished. This skin, these organs, this failing eyesight. When the battery runs out in my torch, I will descend into the caves and follow only the phosphorescence home. Tak tady jsou nějaké ultrazvukové snímky, nebo myslím, že se tomu říká ultrazvukové. Nejsem žádný doktor. Nic. A to je další jeskyně. Ty já jsem možná ne. Jdu do té jeskyně, kam jdu vlastně? No nic. Takový, je to jiný než ten mod. Pořád mluvím o tom módu. Tak. Z toho hra, tak to musím srovnat. Pochybuji, jestli dostanu tam nahoru. Do tamté jeskyně. Jo, další propast. Moravský kras hadra. A už jsem to tam mluvil předtím. O těch kresbách. Jo. Oni vlastně v té předloze to vypadalo jako, že jsou prostě, jo. Že jsou jenom jako normálně bílá barva. Tady Jakobsen's ribcage, they told Donnelly, was deformed. The result of some birth defect or perhaps a traumatic injury as a child. Brittle and overblown it was, and desperately light.
Perhaps it was this that finally did for him, unable to contain the shattering of his heart. In half-light, his skeleton a discarded prop, a false and calcified seabird. Jo, ty barvy teda. No. Tak. To vlastně byly normálně bílé barvy. Ne, vlastně nejenom bílé. They found Jakobsen in early spring. The thaw had only just come. Even though he'd been dead nearly 7 months, his body had been frozen right down to the nerves and had not even begun to decompose. He'd struggled halfway down the cliff path, perhaps looking for some lost goat, or perhaps in a delirium, and expired, curled into a claw right under the winter moon. Even the animals shunned his corpse. The mainlanders thought to bring it home unlucky. Donnelly claims they dragged it to the caves to thaw out and rot, but he is proving an unreliable witness. Tak, jak jsem říkal, jsem se dostal do té vody, teda k vodě, a můžu ukázat, co se teda stane, když se tam dostanu. Když jako vlezu do té vody, co to sakra je? Vypadá divně. Když ji dostanu jako hlavu pod vodu, teda doufám, že se neutopím. No tak, přibližně tohle no. Jsem nechtěl zůstat moc dlouho. Když dostanu hlavu pod vodu, tak jako začnu mít nějaké vidiny. Myslím, že se tam rozeznal nějaký ten vysílač, no maják možná. Jinak plavání tady není možné, prostě vejdu do vody a prostě jakoby jsem na dně, nemůžu se dostat nahoru. Když se chci dostat na hladinu, tak se musím vrátit zpátky na břeh, normálně pěšky. To je zase nějaká ztroskotaná loď. To vypadá nějaká stará. Dřevěná. Tak a blížím se k další jeskyni. No se možná ještě můžu podívat tady. Climbing down to the caves, I slipped and fell and have injured my leg. I think the femur is broken. It is clearly infected. The skin has turned a bright, tight pink, and the pain is crashing in on waves, winter tides against my shoreline, drowning out the ache of my stones. I struggled back to the bothy to rest, but it has become clear that there is only one way this is likely to end. The medical supplies I looted from the trawler have suddenly found their purpose. They will keep me lucid for my final ascent. Nějaký kufr? Počkat, co je to? Hybridien historie. Jako spadl kufr. Mají, jako jsem na jakýchsi hebridských ostrovech, tak jak jsem pochopil. No nic. Jak jste si všimli, jak jste slyšeli, tak mluvil o tom, že si zranil nohu. Takový pocit, že to je možná nějaký doktor, protože já nevím, použil jakýsi medicínský výraz pro tu kost, já nevím, jestli je to normální výraz v angličtině. Možná jo. A když jsem viděl tam ty medicínské nástroje a ty ultrazvukové snímky, tak možná je to nějaký doktor. Z toho modu to nebylo nějak zrovna možný zjistit. Vede to tady někam. Moc ne. Ne. Bych nerad někam spadl. Někde zaklínil někde?
Bych se nemohl dostat pryč. Tak. Tu baterku nemůžu spustit sám od sebe. Musím počkat, až se spustí sama. Bych docela i ocenil, kdyby se spustila, protože tady nic není vidět. No a tady už je vidět. Byl někdo nedávno, když tam je svíčka. Vypadá zajímavě. Oj, sakra. Co tam je? Nějaký zelený světlo? Nějaký nezvyklý? Oj, počkej. Vypadá jediná možnost. Kam jít? Je sem do díry. Do propasti.